S radostí vás vítám na tomto překrásném a velmi lukrativním místě v přírodě jižních Čech u vodní nádrže Lipno. Tato nabídka osloví právě vás, kdo máte podnikavé srdce, jste developeři, hoteliéři anebo podnikatelé, kteří mají rádi výzvy. Představuji vám tento lesní rodinný penzion, který stojí na dost velkém pozemku o celkové výměře 6684 m². Je tu klid, čerstvý vzduch a přenádherný výhled. Penzion se skládá z 15 naprosto stejných pokojů s kapacitou 60 lůžek. Každý pokoj má vlastní balkonovou terasu, samostatné WC a sprchový kout. Pro opravdový odpočinek po náročném dni mohou hosté využít solárium, saunu a nebo výřivou vanu. Posedět s přáteli u dobrého piva či vína a povyprávět si zážitky z dne s takovýmto výhledem? K tomu poslouží venkovní terasa, lodžiová restaurace a nebo vnitřní bar. Penzion musí mít i kvalitní zázemí pro personál, jako je plně vybavená kuchyně a místo na pořádný odpočinek po náročné práci. Na to je tu třeba tato krásná zimní zahrada s honosným krbem a grillem, pergola s posezením a prostorný byt v rustikálním stylu o dispozici 4+ KK. Nádherně prostorný a světlý, ale zároveň příjemně útulný. Majitelé zde budovali nádherné místo, na který se každý rád vrací. Tak pokud se to právě vy, kteří by rádi koncept převzali a nebo zjistili více informací, tak se nám určitě ozvěte. A nebo rovnou shlédněte web nemovitosti bartlegroup.cz/penzion Lipno. Těšíme se na vás.